Co se tu teď bude dít? Budou se tady dít zprdele slajdy. Zprdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Nadešel čas, pozveme si Davida Grudla. Davidko, řekni nám číslo. Číslo? Trojmístný číslo. Já to už bylo. Trojmístné číslo, jo? To že i. To že i. Čemu já to vidím na osu? Takže téma je jasné? Jo. Moment. Ne, ještě od těch drogách. Technika. Tak, můžeme na to. Jako jsou samozřejmě, určitě někdo z vás byl na horách, byli jste někdo lyžovat, jo? A jsou situace, kdy se dá lyžovat, aniž byste opustili svůj oblíbený bar. A v podstatě stačí získat... Když lyžujete hodně, získáte takový velmi přirozený výraz tváří, který hnedka, když hlavně vycházíte, tváříte se inteligentně, to znamená, můžete okamžitě jít dát přednášku pro lidi, nikdo na vás nic nepozná. Už Michelangelo, když kreslil tady tyhle nákresy, tak právě mimochodem to je vlastně jako představa, jak by se mohl jednou vyvinout člověk, když by k tomu měl docela dobré drogy, ale tehdy ještě to bylo dost v tomkách. Tady je velmi lehce rozkreslený takový jakože nákres, máte nějaký problém, přemýšlíte, co s tím udělat dál. A vždycky prostě dole je koks, tráva nebo LSDčko. Není zhoršeno, než jít do špatné drogy, vždycky to chce vybírat. Ale potom hlavně nemáte nic, ale to prostě patří k té relaxaci. Spousta umělců díky drogám dokáže úplně úžasně malovat. Realistické obrázky, to jsem maloval právě tuhle nedávno. Tady jsem taky maloval jablko, ale... To úplně... Ano, to je neviditelnou barvou namalované. Ale když si dáte docela dobrou dávku, tak je to super. Tady ten exhibicionista předvádí, vidíte, že ty dámy z toho mají evidentně radost, protože nečekali, že to zhodí jako kompletně. A hnedka sděluji svým kamarádkám, na jeho přednášku musíš přijít. Jako fakt, tento úplně perfektně, tento uvidíš, něco zase ještě neviděl. A když se to dozví manžel, tak samozřejmě nebude úplně nadšený, ale tak on je takový černobílý. To právě může způsobit drogy, které kupujete od špatných dodavatelů. Dost často člověk potom šňupá v podstatě omítku nebo něco takového a dopadá tady tímhletím způsobem. Ano, to je oblečení, to je lososový. Jasně. Úplně jedno z nejlepších jídel, které si můžete dávat na drogy, tak jsou ryby. Doporučuji se zejména lososy, když jste prase, tak vaše koše dopadne takhle. Je úžasné prostě jít na web a tam komunikovat s lidmi, protože vy jste prostě, vy jedete třeba 3 dny, že jo? A lidi vás mají strašně rádi, dávají vám spoustu lajků, myslí si o vás, je to nejlepší a vy máte fakt ten pocit toho hypu. Jenže pak to jde dolů, jak vidíte na tom grafu. A je důležité, jako zase prostě do toho je ta